Hra byla vyrovnaná, to jsme čekali a věděli jsme, že kdo střelí asi první gol, tak pravděpodobně vyhraje. Myslel jsem si, že to bude Sparta, protože hraje doma, už to nutně potřebuje a že by utvoří větší tlak, ale potom třeba po vystřídání, kdy přišel ještě Vachoušek třeba do hřiště, do prostředka hřiště, tak už jsem si taky myslel, že ta hra je pomalejší. No. Doufáme, že se dozvíme také, proč trenér Chovanec dal třetího stopera 20 minut před koncem Hejdu. Vlastně tam byl v tu chvíli Řepka, byl tam Brabec a byl tam Hejda. Naopak trenér Vrba, ten vlastně dal těsně před koncem na hřiště tři útočníky. Já taky. Těžko říct, ale Mon Hejda, když přišel, tak byl celkem aktivní. Tak a hodnotit zápas teď budou oba trenéři.